Kehy reprezentační přestávku jsme možná vnímali jako trochu příležitost dát se dohromady, trošku se nějakým způsobem naladit a začít vyhrávat, ale byl z toho takovýhle úplně šílený výsledek. Co bylo špatně? Vím, že asi všechno, ale kde to začalo? Já opravdu, už jsem tady zmínil, já bych nerad řekl něco, co by mě mrzelo teď, a protože je to strašný, no, ale pořád máme ještě dost zápasů na to, abychom se dali dohromady a začali aspoň před těma lidma něco předvádět, co není takhle s prominutím zblití, protože myslím si, že i oni by si zasloužili opravdu lepší výkon a tady žádný výmluvy, umluvy, to je tristní, co jsme tam předvedli a já nemůžu říct nic jiného, než že nás to asi všechny mrzí. No. Máš pocit, že je to teď už spíš v hlavách, než v kvalitě toho kádru, než na těch hokejkách? Já nevím, no. Jako já určitě tady nejsem ten, který by to měl nějak hodnotit, jo, ale já kdybych věděl, co zlepšit, tak s tím určitě přijdu a zkusil bych to říct, ale já teď fakt v tuhle chvíli opravdu nevím, co víc. No, jako. Asi nemá smysl ptát se na jednotlivý góly, ale fanoušci křičejí, bojujte za Kladno, ty sám seš Kladeňák, zažil si s Kladnem opravdu hodně. Jak to vnímáš, cítíš z toho týmu vůli bojovat za Kladno, když se zeptám za fanoušky? Já furt věřím, že vůle tady prostě je. Jo, tady nerad bych si myslel, že tady je někdo, kdo by se na to s prominutím vykašlal, to vůbec nad tím chci přemýšlet. Jo. Tady prostě jsou asi jiné věci, na kterých bychom měli pracovat. A já vám řeknu jenom jedno, no. Bolí to hodně, ještě před těma lidma o to víc. Prostě máme to v našich rukách a já pevně věřím, že to dokážeme změnit a že tohle byl jenom, jak jsem řekl, už blbej sen, z kterého se dokážeme probrat.